Takže pojďme na první improvizaci dnešního večera a bude to na vaše dvouslovné téma. Teď mi ho hoďte. Jasně, vy jste ho hodili tady. Já jsem vás jenom zkoušel. A vidím, špuntová žumpa. Špuntová žumpa bude v kategorii Červená knihovna, kde se nám zobrazí veškerá kliše, která se týkají romantických příběhů o lásce. Něco, co bychom nazvali souhrně soupopera. 20 vteřin na přípravu, pojďme na to. V Červené knihovně se zvláště zaměřte na exotická jména, která můžete slyšet, na spletité rodinné vztahy, které se nakonec vysvětlí, a samozřejmě se měl někdo zamilovat a pokud možno někdo zemřít. Špuntová žopa! Je to pan Ronalendo. Co tady dělá, kolega? Já nevidím přes dveře. Tak můžou být dveře někde na poli. Jste na poli, kolego? Takřka. Kde se tam vzali dveře, vysvětlete. Pokračujeme dál. Jose, prosím tě, obědi tu kulisu, co zůstala po ochotnickém divadle. Ty prostě talent nemáš. Otče, přišel dopis. A vzhledem k tomu, že neumím číst, potřebuji, abys mi ho přečet. Odložím nástroj. Och, co? Ne! Co? Pro boha! Co? Dědictví. Kolega nám zaspívá, co vidí v dopise. Je napsáno, že až umřu, bude ti dáno dědictví rodinné, bohatství naše jediné. Žumpa, kam schraňují se špunty od šampusů, žumpa, kam schraňují se poklady, není plná hnusu. Špunty, špunty od šampáňa, špunty, špunty, to píše teta Máňa. Špunty, špunty, v naší špunty. Bude to jen pro mne nebo i pro mého bratra? Sakra, bratr, úplně se na něj. Stejně. Ronaldo, pojď z druhé strany. Tati! Máme prý dědictví. Já... Tady... Tohle je všechno, co zbylo z těch špuntů. Jen přes mou mrtvolu, chlapci. Jen přes mou mrtvolu. Já se to začínám ztrácet. Vysvětlete to. To dědictví přijde, až já umřu. Jste mi to teda pomohlo vysvětlit. Je už snad můj čas, Ronaldo. Řekni já. Ano, celý život jsem ti to čihal. Já nejsem tak tupý, jak můj bratr. Celé tohle, co jsem zosnoval, abych se tě mohl zbavit a mohl jsem zdědit se svým bratrem tyto špunty. Moje maminka se na tom, naše maminka se na tom podepsala. To je bordel. Okamžitě vysvětlit a vypointovat. Přál jsem si hada na prso. Teď jste mi to vysvětlili. Ale já to nerozumím. Máňo, kdyby ses tady tak zjevila. Jose! Máňo. Mě ubývá sil. Já.
Kdyby tak věděl, že jsem nebyl jeho vlastní. Okamžitě kapitáni obou týmu. Dva trestné body za naprosté nerespektování postavy. Byly ty trapné dveře, které se tady museli vysvětlovat. Nepřehlednost hry z vaší strany, jednak naprosto zmatený hráč, hráčka, která přišla vypointovat, totálně to zvorala. Nepřehlednost hry, dva trestné body, dva trestné body. Ne, nic neříkejte, to nemá to cenu, vrejte se na místa. Vy můžete této brutálně trapné improvizaci zkusit zahlasovat. Ano. Který tým je má jakou barvu, protože tamhle růžový, tam dostávají nějaké žluté kuličky a tak to dezorientované. Vaše jméno? Já jsem to zvarovala. Ano, aby věděl, kdo se ptá. Já jsem Alexander. Alexander, výborně Alexander. Čili jste to nepochopil, že žlutá a růžová patří k sobě. Ano, přesně to jsem nepochopil. No. Ano, já s vámi souhlasím. Žlutá, růžová, to je. Dávám vám poslední šanci, jinak budete vyvedený za zpochybňování barevnosti. Já se to absolutně vidíte souhlad mezi tou, nevím co, hnědou, nebo jak to je, červenou, to je naprosto jasná souvislost. Alexandře, problém ještě? Stále jsem zmaté. Alexandře, běž se dívat na bar. Vidím odsud, skrzeď. Přesně tak. Má někdo problém s těma barvama, jako Alexander? Ano. Adéla. Adélo. Nebudete tam sami dva, vidím, že máte víc. Takže kdo chce, může na bar. Můžu se zeptat na to skóre? Vaše jméno? Uvádíte mě do rozpaku nad blbostí diváků. Jaké skóre máte na mysli? Myslíte, že tam, proč je tam jednička? Tak. Proč je tam jednička? Protože při třech trestných bodech, které získá družstvo, kterékoliv, ano. Dostane jeden kladný bod druhé družstvo, kterékoliv. Ale stačí vám to? Mně to stačí. Vaše jméno? Alfred. Alfred, stačí to? Výborně. Prosím vás, další dotazy až o pauze, abychom se nezdržovali a mohli pokračovat dál. Václave, nebo jak se jmenujete? Alexandře, Alexandře. Tohle to jsou červené kuličky, ty patří k té jenomž béžovo šedé, a tohle to jsou žluté kuličky, ty patří k té růžové. Je to v pořádku takhle? Ano, budu se snažit respektovat. Já mám teda poslední dotaz. Jaký lístek patří? Ještě mi řekněte jméno. Alena. Alena. Tihle ladí s tou červenou a tam ti ladí s tou žlutou těch kolíčků. Jak to hlasovat? Ano, a kartičky ladí s kolíčky. A tam je to úplně přesně, ano. Tam červená s červenou a žlutá se žlutou. To se nám podařilo. Ale no, můžu vám říct, že v tom mám taky bordel. Pojďme se domluvit tak. Kdo hlasuje pro žlutou, což jsou tito, zvedá žlutou. Kdo je pro ty, co je červená, ale mají na sobě béžovou, hnědošenou, zvedá červenou. Je to jasné, Alexandře? Ano. Už je to v pořádku. Takže prostě můžete... To. Můžete... Já jsem se ptal, jestli je to jasné, Alexandře, ne, jestli je to naopak. Čili je to jasné. Ano. Pojďte, kdo chce hlasovat pro tyhle ty, hlasuje, já se musím podívat červenou. Kdo chce hlasovat pro tady ty, hlasuje žlutou. Pojďme, zvedáme kartičky. Veteráni, to jsou páni! Veteráni, to jsou páni! A dáma! A dáma! Čili je z moří! Vám se moří, to jsou choři! 51, 13, bod získávají hnědobežovost! Když řeknu, že bod získávají, vy vybíháte a měníte bod. Je to tak?